Vítám vás u 10. dílu mýho let's play na hru Mirror's Edge Catalyst. Já jsem Jetfix a v dnešním díle se pokusíme rozbít tu anténu, kterou nám tady udělali u naší základny. Au. Co se pak nehnu? Oh shit. Pěkně je to tady rozmrdený. Ups. Sakra, co já tam mám dělat, když tam jsou i ty věže? Svině. Jako ten kombat je fakt jako jednodušší, no. Paráda. Kudy pryč, jako? Tady. Už to vidím. Jdeme pryč. Tak,
Uvidíme, co budeme mít teď za misi. What? To musím doběhnout až takhle daleko. Že někam doběhneme, takže díky, že jsem ty teď běžel úplně zbytečně. Tak. To snad běžím úplně zpátky, ne ty vole? Takže jo. No prdele. Nemám čas. No, to byl podle mě ten Aziat, nebo tak někdo, já nevím, komu zařadit. No prostě nejsme s ním kamarádi, něco mu dlužíme prej. Tak uvidíme. To nebude přes celé město úplně. Ale asi jo. Problém. Nemám náladu. Tohle už je stará známá část, tady už jsme byli hodněkrát, možná jdem do té základny přímo naší, nový. A nebo nevím kam jinam. No kurně. Praise the run. What? Už bych zase málem skákal, ty vole.
Tak. Doběhnem. A už to snad bude. Už bych se rád taky pohnul dál. Cooldown. Jo, žebřík, ty vado, lol. Tak uvidíme, no. Uvidíme, co po nás chtějí. A proč se musíme vracet až takhle zpátky. Jsou to možná vzal zase špatně. No jistě. Do píči. Ach jo. Disappointed? I don't care either way. You'll be dead soon. My father will have this place razed to the ground. Anything for his dutiful daughter, right? I'm sure you'll make a fine exec someday. Whatever. What do you want? My friends. I know they're not all dead. Well, they might as well be. You'll never see them again. Where are they? Why didn't you ask my father? I knew he's eager to speak to you. I'm sure he is, but I'm asking you. If the information holds up, get you out of here. I don't know where they are. And the records can only be accessed through the Krugersek mainframe. Good luck with that. Luck's my thing. Plastic, can you help me break into KSEC HQ? I need access to the mainframe. KSEC HQ? You mean the docks? Sure. Then let's do it. Huh. News about Noah. He might still be alive. What? How? When? I'm checking the info now. Great. Keep me posted. And I think it's time we left Black November. Rebecca's getting scarier by the day. I heard she had a traitor shot over the conduit the other day. And I think Isabel Kruger might be next. I don't want to be part of that. Yeah, we'll leave. Soon. Dark. Zas někam běžíme, asi za plastik, bych to tak viděl, alebo do Kriegelseku, aby jsme zajistili nějaký připojení zase. Takže uvidíme. Uvidíme, co se po nás chce tentokrát. Jsme takový kurovičky pro všechno. Jasně, typický. Tuhle rodu už známe velice dobře. To není moc daleko, ty vole je. Wood. Au.
Promiň, nemám čas. Ne. Nemám čas na vaše stupidní zakázky. Omlouvám se, Luck. No tak, tyjo, takovýhle dlouhý trasy do prdele. Jsem nechtěl přímo, ale tak dobře. Vylezeš, díky. Mám, že jdu správně, ty vole, ale nevím. Ježiš, ty vole, to jsou fakt vzdálenosti, kdyby se jeden posral, ty vole, do hajzlu. Co možná měl rychle cestovat nebo něco. Tak super. Dobrých 15 minut jsem teď strávil tím, že jsem běhal z úkolu na úkol. Výborně. OK. OK. Výborně. Tady jsem teď byl před ty vole ani ne 10 minutama. Baví tě to běhat sem a tam? Fate? Baví? Jo? Tak to je super. Ty vole, zase tohle žebřík. Deja vu. Doufám, že pak půjdeme ještě zpátky. Hop. Se mi nepovedlo. Já se omlouvám, že u tohle moc nemluvím, ale nevím, co k tomu říkat za prvý a za druhý se snažil soustředit, abych tam zase až tolik nesral. A dostali jsme se dál. Ale prostě, co k tomu nedodat, no, prostě běžíte tam, kam vám to ukazuje. Jenom říkal, jestli to náhodou není zase něco na to přitáhnutí. Není. Paráda. Aha, sklo. No, jak to? What the fuck? Musíme skočit takhle. Ne.
To jsem se nabych minule. Chtěl jsem udělat dvě, udělal jsem jenom jedno. A strávil jsem nad tím 15 minut. Ne. Žádný takový. Tady to neznám, ty vole. Tady si to nějak nepamatuju. Ach jo. Řešíte mezerník, aby se pustila a ona se pak pustí, když jde dolů, no tak what the fuck? Sarna, ty součástky, už mě to taky zdržuje pěkně. Co děláš? Aha. Ty vole, kam až běžíme? Tak ty vole, to jsme to tady celý oběhli, ne? Ty vole, to není možný prostě. To je ještě dálka, ty vado. To posral zase, dobrý. Ještě jsi si zachytl, slečno. Vylez! Výborně. Makej. Myslím, že už na... Já už myslím, že neskočí, ty vole, ona skočí, ne? A rovno. Aha, tak nic, no. Tohle taky nic, výborně! Krása. Hud? To ještě nejsem, ne? Co to má být? Jako ten svět se odehrává v zajímavých barvách, jako bílá, fialová, žlutá, červená, nebo červená je spíš ten náš naváděcí systém, ale je to prostě takový hrozně jednobarevný prostě, no, nebo párbarevný, nevím jak to vysvětlit. Výborně. Ach jo. Dnešní díl se bude přísahám jmenovat Běžím přes celé město. Přísahám Bohu. Že to takhle pojmenuju. Wow. To co bylo do piče?
Jak tam? Kde co je nejhorší, že až tam doběhneme, tak nám skončí díl. Prostě, what the fuck. Oho, to je novinka. Na některé ty cesty bych opravdu nenašel teda bez toho červeného. To je prostě... Easy. Jsme tu? Finally! Plastic, I'm at the waypoint. Oh shit. Shit. Ještě se mi nepovedlo, co to bylo. Paráda. To snad ne. Běž. Budeme řídit vrtulník zřejmě. Okay. Finally, that stupid pilot can't navigate at all. I got them to stop. Use the mags before they leave. Wow. I feel a bit exposed here, Plastic. Don't worry. You're shielded by their interference field. But what if someone sees me? You know, with their eyes? Oh, well, they probably won't. Bože. I'm at the top of the pub. Nothing broken. I think. Sorry about that. My override didn't work. You have to make your way over to the big dog. Výborně. A kudy asi tak? Tak, už fakt máme málo času, nebo spíš nemáme už vůbec čas, takže já už přetahuju teďkon. Ale co se dá dělat?
všechno? Aha. Je. Wow. Aha. Pojď mi. Super. Classic. What happened to your family? They're in the Greylands. Why? How come you're not with them? I can't stand my sister. She's an idiot. Do you have a sister? No. Once you get through the fan system, you're at the main server stack. That's the heart of KrugerSec in glass. I wish I could be there. Výborně. Ne, já jsem umřel, moment. Sakra, co jsem to měl udělat? Aha. Aha. Ups, do píči, ty vole. Co zvykli skákat z těch plošin takovýhle. Tak, naštěstí to vyřešili za mě. Aha. Server stack is a maze. Yeah, well, it wasn't designed with humans in mind. Pure machine space. Pure function. I bet it's beautiful. Also, you should know that when you connect me, we will be noticed. I can delay the security routine a little, but it's impossible to avoid detection completely. The room, but I guess you're busy. Are you busy? No, sorry. Forget I asked. I'm sure you are very busy since you're not saying anything. Do prdele. Chtěla bych se tě zeptat na něco, jestli nejsi zaneprázněná. Jsi zaneprázněná? Ne, fajn. Takže. Ach jo. I'd ask you to describe the room, but I guess you're busy. Are you busy? No, sorry. Forget I asked. I'm sure you are very busy since you're not saying anything. Kuma says hi, by the way. Like you, and he doesn't like anyone. There's something wrong with his emotional response algorithm, but I can't find the error. All right, I'm there. Connecting to a priority switch now. I'm up. Diving in. Be ready to get out fast. Always am. Okay. I have access. Wow. Let me see. Prisoner data. There. Got it. And
Co? Wait, one more thing. Grab anything you can find about Isabel Kruger. Searching. And there. Done. Now get out. I'll start the decryption. I managed to delay the alarm, but it'll go off in a few minutes. Fastest way out is to ride the employee shuttle leaving from the main lobby. Hello? Jo, aha. Dostaneme se ven a ukončíme to, no. Spadni! Kreténi! Dobrý, ne? To bylo dobrý. Paráda. Faith, there's a utility access way up ahead. I'll slow the train down so you can get off. Anything on Noah and those records? There is. He's been sent to a place called Kingdom. Nothing on where that is, though. I might have a way to find out. Okay, I'll check up on Isabel Kruger next. Thanks, Plastic. Talk soon. Takže no a nejspíš není mrtvej, já jsem si to myslel. Takže tady to ukončíme. Takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mého kanálu strašně pomůže, potěší, já vám za ním moc děkuju. Omlouvám se dneska za ten dlouhý běh, nemůžu za to prostě najednou, prostě běžíte, tak běžíte. Pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak ho nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.